Jdeme na to. Vaše láska? Má dvě strany. A počkej, vykopnej si to, já vím, no. Ale pojď, dej to třeba nohama, pojď ještě jednou. A ještě spí a spí a spí. A zámek a žádný prins na lesích a pták a ještě spí a spí a spí a dívka. Lůžka jí planá. A tu už zpívej, ne, vole? To se sválně dětem říká, aby s důvěrou šli spát. Klidně spát, že se dům probouzím a ta krása Yeah!
Ježíš prezident!